Internetová televize EquiTV pro vás připravila ve spolupráci s Asociací Český skokový pohár na neděli 26. srpna živé vysílání z 9. kola 17. ročníku Českého skokového poháru, které hostí jezdecký areál v Opavě Kateřinkách. Přenos začíná již před 9. hodinou dopolední a sledovat jej budete moci po celý den až do úplného závěru hlavní soutěže, kterou je Velká cena Opavy. Livestream si můžete zapnout na jednom ze tří tradičních kanálů. V první řadě jej najdete na stránkách www.českyskokovýpohár.cz, naladíte jej i na webu EquiTV nebo na sportovních stránkách České televize. Každopádně pokud můžete, přijeďte do Opavy Kateřinek osobně, bude to stát určitě za to. Ať už budete Český skokový pohár sledovat odtudkoliv, těšíme se na viděnou.